Mohli bychom si připomenout zaslíbenou zemi nebo bezbřehý kapitalismus, který teď končí, a připadá nám to tak, jako že začíná socialistické plánování. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? No, mně se to opravdu zdá, ale já jsem trošku předsudečný, protože jsem zažil, když se na střední škole začalo vyučovat socialistické plánování. Ten paradox byl v tom, že na naší střední škole nás to socialistické plánování učil pan profesor Bohumil Glos, který byl starý baťovec a který byl vychován v tom nejenom baťovském podnikatelském duchu, ale taky těmi velkými národohospodáři prvorepublikovými, mezi kterými byli tedy jednak stoupenci volné soutěže a řekněme kapitalismu volné soutěže, ale také řízení národohospodářských soustav bez přívlastku. To, co bylo na tom tehdy zajímavé a stojí za připomenutí, je, že vlastně to socialistické plánování nejenom ve společnosti, ale i do hlav těch mladých studentíků se nalévalo jako norimberským trichtýřem a museli jsme se učit takové základní poučky, které se hned v zápěti ukázali jako dysfunkční, ale protože ty ideologické důvody to vyžadovaly, tak se tak činilo. A mě to opravdu připomíná dnes tu tehdejší dobu, kdy jakési centrum, pokud možno téměř neviditelné, vysílá informace, příkazy a rozesílá na všechny strany hromadu makulatury, kde se přikazuje, s čím se může obchodovat, co se mu má vyrábět a s čím se nesmí libovolně zacházet, takže se tomu té výrobě a obchodování ponechá volnost. Ona to nebyla jenom ta hra na neviditelnou ruku trhu. Ono to bylo z ideologických důvodů potíráno jako divné národohospodářský zločin. A mimo jiné také v 50. letech byli odsuzováni lidé za nějakou úchylku od té státní doktríny. Socialistické plánování byla instrukce, která jednak přicházela z Moskvy, šířila se do všech těch takzvaných socialistických zemí, někdy úspěšně, někdy neúspěšně, ale v Československu si zažila opravdu dobu velkého rozkvětu. A když se dneska dovídám, co všecko smím a nesmím, nejde jenom o nějaké sankce, ale jde o to, jestli můžeme vyrábět elektřinu a prodávat elektřinu, nebo jestli můžeme vyvážet nebo dovážet uhlí. A tak se mi a navíc ten příkaz dává anonymní centrum, nebo nám ho případně zprostředkuje to sdělení, tu informaci nějaká paní, která jaksi může být docela i sympatická, ale je nedůvěryhodná, protože nejenom Václav Klaus a celá jedna generace ekonomů a
ekonomických ministrů tady mluvila o neviditelné ruce trhu, ale ona se skutečně fakticky prosazovala. To, že se to ukončilo pod záminkou války na Ukrajině, pod záminkou nějaké energetické a energetické krize, to je vlastně jenom třešnička na dortu, protože to už je o návratu k socialistickému plánování rozhodnuto a možná, že by Václav Havel byl překvapený, že se řítíme do doby, kdy zase budou plánovat dovoz a distribuce banánů, aby na ně nemuseli lidé stát ve frontě, že se bude rozepisovat plánovitě výroba toaletního papíru a výroba posledního hřebíku do prkna, kterým nikdo nebude vědět, kde má být připevněno. Prostě ideální stav kapitalistické volné soutěže anebo rigidního socialistického plánování v podstatě neexistuje. Stejně si život najde tu optimální cestu k nějaké prosperitě, ale jednak to dá práci a jednak to bude stát hodně peněz, ale hlavně hodně lidské energie a hodně velké ztráty sebevědomí a důvěry, že se podílejme na dělání dobré věci.